Další kategorii, abychom si užili trochu příběhu. Příběhu. Tak bude vyprávěna. Jelikož jsme v kinokavárně, tak by mohli přijít postupně dva vypravěči, nebo chcete tady režiséři. Každý vám představí svůj úvod do scénáře a vy potom, dejme tomu nějakým potleskem, vyjádříte, který z těchto dvou scénářů vás více zaujme. A ten se zde bude hrát. Oba scénáře budou na jedno téma. Vždyť se tam scénáristi. Zuzka a Martin. Tak. Když se na ně podíváte, jaké téma vás napadá. Jaké téma? Nenecháme ruce. To byla Martinova přítelkyně, ano? Dobrá, ještě něco jiného, něco, co není ze soukromého života, prosím. Rozhledna. Ještě něco, kterom rozhledně a nenechám klukou. Vražda v lajkárně. Vražda v lajkárně. Instantní káva. Instantní káva. Nenechavé ruce. Nenechavé ruce, ano, takže Martin začne. Ruský psychologický film Nenechavé ruce vypráví o skupině zlodějů z Ruska, kteří se čirou náhodou dostanou do londýnských čtvrtí. No víc vám nepovím zatím. Můj snímek je psychologické drama z prostředí kina. Muž, 40letník, rád chodí do kina a vybírá si sedadlo vedle mladých dívek. Co po nich chce, se dozvíte v mém snímku. Tak tedy, potlesk pro Martina, který vyjádří ten svůj názor, teď. Potlesk pro Zu, teď. Potlesky stejné. U Zuzky se ozvalo třikrát písknutí. Vyhrává Zuzka. A tady už vidíte toho čtyřicátníka. Jasný ty. Ruce v kapsách. Umaštěné vlasy. Vedle koho si dnes sedne. Je na těch hulky. Ty jste mě vyčasnil. To bych nerád. To je na obězní ženy. Mám si vám sednout na klín? Jistě. Přece byl to. Mě trne koleno, vy už jste v 7. měsíci, co? Tě hulka uvízla. Jak jste to poznal, vy jste tam uvízla, že? Jmenuji se Marika a jsem svobodná. Svobodná skoro matka. A teď se nám to změní do muzikálu. Já jsem to. Svobodná. Ty jsi ta svobodná. Jsem to já. Kdo tady čeká na duče úžasné. Ukaž jak kope, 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 kope. Úžasné. Ale co on chce, jsou její vlasy. Drahá.
naše lásku něco obětovat. Byl jsem v Africe. Víš, velmi se mi tam líbily praktiky porodu afrických žen. Já to zase vidím, kamo přátelé, musím si začínat tady trošku docházet k násilí. Čekalo se to. No, uděláme si jednoduché hlasování, kdo chce, aby pokračovalo násilí, ať zvedne jednu ruku. Jsem zvědavý, kdo v tomto světle zvedne jednu ruku. Kdo nechce, aby pokračovalo násilí, ať zvedne dvě ruce skřížené, no teď. Většina skřížený. Takže mám pokračovat. Násilně. Místo, aby jídla si vytrhal, vzal si na ně nůžky. Musím trpět pro naši lásku. Ano. A pro naše dítě. Ano, fotbalisté s dlouhými vlasy, to už se teď nenosí. Kde jsou ty časy, kdy kopal ten slavný barák v Plóna? Teď už ne, teď už jenom krátké vlasy. Vlasy Petra, toho Zandrie. Zjistila, že bez vlasů nemůže žít, ale bez nich ano. Opouštím tě. Ne. Ano. Ne. Vemě se Marika, jsem svobodná. Vemě se ulečá, jsem ulečatý. Já také. A tak 40. odpálil kino. Já jsem hasič. To se vždycky hodí v domácnosti. S tím nepočítal a tak odpálil sebe. To nechcem vidět, konec! Pro dnešní večer říkám stop násilí, jako. Velmi africký porod. Když jste přímo měl jste. Když se rodějí kozy. No, tak. Kozy už a stopovat a sázet pokuty. Krásné velice. A já budu vykopávat díry, aby se rozbily auta a ty s ním krásné, opravdu krásné.